Takže tohle je můj pokojík. Mám tu jednu postel, což je vlastně gauč. Teď máme velký nástěnky, kam by teda něco asi chtělo. Žádný plakáty tu nemám. Tak to je stolek, který jsem si už přizpůsobil sobě, takže začínám tu mít bordel. Okna a skříň. A to je všechno. Pak se dá jít ven. Venkovní dveře. Všude se tam kola, tam to je moje kolo. Jdeme zpátky. Kuchyň. Tady se vaří, povídá a tak dále. Akorát moje snídaně. Máme tu jednu ledničku, druhou ledničku a skříň, která je pěkně narvaná. A tady jsou nějaký lidi, co tu byli minule. Tady máme sprchu, nádhera. Malinká. A jeden záchod. Jedno zrcadlo, umyvadlo a záchod. A to je vše.